Zdravíme vás a máme tady nové video a s tím i velkou novinu. Jedná se o československý roleplay server na GTA 5. Jo. Byly na to nějaké požadavky nebo tak, ale nenaskytla se nějaké příležitost nějakého serveru, kde bychom mohli nějak aktivně hrát, nebo spíš nic nás takového jako nezaujalo. Až teď nedávno mi napsal bývalý člen NYPD Clown, já jsem nevěděl, že to byl on, byl pod nějakým jiným jménem na YouTube, mi napsal vlastně, že tvoří nějaký teďka projekt jako roleplay server, tak jsem říkal prostě jo, myslím si, že má to nějakou šanci, tak jsem to zkusil ještě i s Blackem, kterého znáte vlastně určitě z nějakých předchozích videí, dávnějších, takže jsme uznali, že to prostě jako vypadá dobře, kluci na tom fakt pracují, jsou myslím jenom dva, nechci teď kecat, a mám za to, že jsou jenom dva na to. A samozřejmě není to, prosím vás, není to nic jako extra úžasného, jako v tom smyslu, že by to bylo bez jediné chybky propracované. Je to novinka, prosím vás, je to novinka a pracují na tom, jo. Takže teďka, když v tom videu vidíte nějaké chyby, jako, tak prostě jsou tam i nějaké chybky, jo. Oni shánějí vždycky nějaké skripty, které by tam mohli vložit, jo, případně potom upravují nějaké ty bugy a tak podobně. Funkce je úžasné, funguje tu normálně jakoby zatýkání jak těch, jak bych to řekl, botů, AIček, jo, nebo pedů, AIček, ano, prostě AIčka, boti. A tak tu funguje i možnost jakoby těch hráčů přímo, jo, těch vašich spoluhráčů nějakým způsobem to zatýkání. Zatím jsou tady FDčka, IMSka, PDčka, to znamená hasiči, záchranka, policie, samozřejmě i civilisti. A já si myslím, že ve více lidech by to bylo úplně úžasné. Jak se sem dostat? Jasně, to je taková otázka, jak se sem dostat. Takže 5M program potřebujete, ten dám do popisku, to je prostě něco jak, jestli jste hráli Sampko, jo, GTA San Andreas, tak to je vlastně něco podobného. Je to prostě multiplayerový takový prohlížeč. Nic jiného nestahujete, žádné mody, žádné addony, nic takového, žádný workshop, nic takového. Vy se pouze připojíte a jedete. Jenomže pozor, není to úplně tak snadné. Není to tak snadné, protože je to na whitelist. Whitelist, víte, co to znamená, vy co nevíte, stručně vysvětlím. To znamená, že se tam připojí pouze ti, kteří to jakoby na to dostanou povolení. A povolení dostanete tak, že přijdete na Discord. Ano, Discord někdo nadává na Discord někdo. Má rád Discord, tak prostě používá se tady Discord, tak si to zavedli, tak to je. Přijdete tam a členový jménem Ready, jak slyšíte, tak se to i píše R-E-D-I, Ready, napíš, to, což je teda ten autor, tak mu napíšete vyloženě, že máte zájem. Prosím vás, zkuste se trochu rozepsat, aby to nebylo, chcem hrát s vámi. Bylo by dobré, kdybyste napsali trošku jakoby vaše nějaké zkušenosti. Představte si, že přirovnejte to, já nevím, nějakému motivačnímu dopisu nebo tak něco prostě, jo. Popište třeba svůj vztah k tomu roleplay, trošku se rozepište, nebojte se. Ono pak se jakoby líp dívá na tu přihlášku a máte větší šanci, že vám to potvrdí, jo, než když tam prostě napíšete, chci s váma hrát, to je takové jako všelijaké, že jo. Jo, tak zkuste to a já teďka nechám přehrávat video, abyste viděli, jak to tam zhruba probíhá. Jak říkám, není to úplně nic úžasného, extra, pořád se na tom pracuje a to se cení a chci je podpořit, chci ty tvůrce tohoto se podpořit právě tím, že zveřejním toto video a věřím, že hodně z vás přijde se podívat na ten server a zkusíte si zahrát s nami. Já se bojím svojí manželky. A už jedou. Ta kráva zapálila sporák. Ježiši. A proč? Dobře, můžete mi se, jak jste se dostal do té situace? No, my jsme byli v ložnici, víte, tak jsme dělali to, co se v ložnici dělá. Mm-hmm. A potom jsem oznámil, že zítra přijede na oběd tchyně. A ona na mě začala řvát, že už má dost mojí tchyně. Dobrej. Tak se rozběhla a zapálila sporák. Dobrej, vy jste bráchové? Aha. Jo. No dobře, no, a proč nemáte teda žádný svý oblečení? Jo, vlastně, to má docela smysl. Každopádně.
Chápu, ale jak jste se krávala vaše manželka dostala z ložnice do sporáku, ke sporáku dřív, když se viděl s sebou? Trochu mi dává to smysl. Já jsem vyskočil oknem. Ono to totiž není poprvý. A minule na mě vytáhla nůž. Aha. A dobře, minule? A ještě nějaký případy předtím se děli? No to bylo tak pětkrát. Naposledy po mně hodila psa. Aha. Dobrá, už se... Máte ženu? Někdy v minulosti kontaktoval policii. Nemám, ale už se... No to ne! V minulosti kontaktoval ženu? No, ona by mě zabila. Ona by mě zabila, pardon. A fuj. Co jste jel? Aha. Dobrá, můžete vás mnou na vaše jméno? Mé jméno je... Už sebe nemáte. Bohužel, mé jméno je Anthony Charles. Dobrá, Anthony. Můžu se vás zeptat, kde bydlíte? Tady někde v okolí, co pokládám? Bydlím v okolí. No, jestli ano. Jestli bydlíte za rohem? Jo, dobrá. A jen tak jako, dobrá. Předpokládám, že stíčem se teda na cestě, tam asi budou už další jednotky, budou v této chvíli jako dispečovaný od nás. Dobrá, chcete momentálně teda nějaký momentálně přístřešek? Teoreticky vás můžeme vzít na stanici, dokud se něco neuklidní. Situace. To je v pořádku, já přespím u kamaráda. Jo, máte něco domluvenýho, no? No nemám, ale on už s tím tak vždycky počítá. Dobrá. No, každopádně v této situaci bych vám spíš doporučil zavolat si taxíka nebo něco podobného, protože v těch nehledě na vaši minulou. Já nemám peníze, já jsem je všechno nechal doma, já jediný co mám jsou tyhle ty šedý trenky. Teda, že bych zaplatil trenkama. Tak to bych vám asi nedoporučoval, to by se taxikář nějakým moc není bylo. Dobrá, tak každopádně udělal bych to tak, že by vás nás k němu mohli odvíst. Protože z toho důvodu, že kdybyste takhle pohyboval se na posici, tak byste se dostal do další problému a další posici se to dělal stát, kdyby se byl tak skovývavý. O, to by bylo hezké. Jak daleko váš kamarád bydlí, kdo to je? Hele, Nebo spíš dokázal byste nás tam od Brna navigovat, kdybychom vás někam navezli? Určitě, je to v, no. Ve Vinewood Hills. Tak. Jo. To je vysoká štvrč, vysoká klása, jakoby typiček se jo, jo, on je, no. On je podnikatel. Bohatější lidé tam bydlí, takhle. Ano, on je velmi bohatý. Dobrá, no, tak každopádně vaši zemu se asi pohledali momentální policisté. Myslím, že je v pořádku, byla stále na místě, kdy se to stalo. Že bychom informovali hasiče o tom, že někdo má nic. To nevím, ale tý mrše, ty nic nestane, to by potřebovala zavřít do konce života, jinak oni nebudu mít nikdy klid. Aha. No, každopádně teda, než vás dotazujete k tomu kamarádovi, požádal byste po nás, abychom vyplnili nějaký formuláře v rámci toho, že bychom sepsali, že ona porušila nějaký zákon Ne, oni by ji zase pustila a ona by mě strašně zbyla. Aha. Přemýšlel se nejde o rozvodu. To je Ježiši. Nejlepší domácnost. No to... dovedete si představit, co by se stalo, kdybych se s ní jí řekl, že se s ní chci rozejít? No já si nebudu představit to, že existují zákony, kvůli kterým se k vám nebude moc přiblížit, když je vyplníte. Naposledy, co jsem slyšel slovo zákon, tak jsem skončil jako dalmatin v strážníku. Dalmat? Nedokážu si představit, co to znamená. To znamená, že jsem měl po každém centimetru minimálně jednu modřinu od pánvičky nebo nějakého podobného kuchyňského náčiní. No každopádně, jak jsem říkal, kdybyste vyplnili ty příslušné formuláře, co tam určitě na stanice máme, tak kdybyste to dál vzal k soudu, tak určitě byste v životě už musel to vždycky vidět, kdyby se něco takového opakoval. To jako není no řešení, tak, že se s ním bude. No tak jestli mi říkáte, že jestli mi říkáte, že mi to může pomoct, tak to samozřejmě rád podstoupím. No to by vám určitě mohlo pomoct, od toho tady víceméně. A jenom jakýže mám příjmení? Vy? Charles. Ano, v pořádku. Charles. Ano, dobře. Já jenom až budu vyplňovat příjmení, abych si vzpomněl. Tak dobře, tak pojďme na stanici. Dobrá, tak kolega vás tam určitě rád odveze. Jo. No to je hned tady, takže.
To je vlastně pravda, my jsme dneska... To ještě zvládnu dojít. Tady víc stanic, no víte, my nejsme z ty stanice, my jsme z ty druhé. Aha, aha, no, no, no tady, jak no. Chcete, já vám člověk nemůžu kecet do vaší práce. Člověk si neuvědomí, že... A nevadí, tady my si vás... Počkejte tady, tak, tak, tak. A aha, my vás tady zkusíme nějak přes databázi najít. Takže vy jste Charles a křesním jménem jste říkal jak? Anthony. Anthony, Anthony. Všem jednotkám, potřebujeme vás na warrant arrest, na, jedná se o ulici v Strawberry. Požadovaná osoba bude Emily Charles, spojená s případným domácím násilím a opakovaným vydíráním, dále také požívání drog. Jedná se o nízkopřízemní dům s modrou garáží, nebo garáží s modrýma dveřma. Přemluvím, abyste tam zajeli a osobu zadrželi. Edward 5 responding. Jdeme na místo události. Tím 16 rozumí, 1076 kod 2. Edward 5 přijez na místo události. I 16 na místě. Dar. Žádný informace o tom, že to byla ozbrojená, nejsou, veď? Nevíme o tom. Akorát, jako, tady u takovýchto lidí musíme počítat ze všim. To je pokud nějaký nůž, to spíš. Je, jak se na sebe vestu? Ale. Ale? Je venku. Jsem tak měl ruce nůž. Nevím, jestli to byl nůž nebo nějaký klíč. Ok, tak zaklepu, jo, jistí mě. Kdo je tam? Tady policie, otevřete. Tady policie, otevřete. Policie, madam. Proč bych chtěla otvírat? Potřebujeme se s vámi promluvit o jistých nedávných událostech. To zase ten posraný Anthony, co? Já ho zabiju zbytka! Omlouvám se, vedám žádného Anthony jste říkal, tak potom já žádný neznáme ho. Neznáte? Za mě budete dělat úplně obobku, co? Zase se šel stěžovat? Madam, je to o tom, že vypadá to, že dveře od vaší garaže jsou nějak poškozeny, tak jdeme zjistit tady nějaký případní loupání nebo... Nestarejte se o moje dveře, já si je opravím sama, jako jsem si to v životě vždycky udělala. Nechte mě na pokoji! Paní, prosím vás, že se otevřete dveře, musím se s vámi vlastně jenom o tom promluvit. To asi nepůjde. Vem beranidlo. Jo. Yo, son, bring that movie to the crib. Utík. Kurva drát. Jeď první, jsi rychlejší. King 6, jsem tady 1080, momentálně směřující na West on Carson Avenue, nebo Charles. Už tak jako druhý podáváš, zvláštní, nebo už.
Edward 5, dvě jednotky jsou zapojené do následování, pokračujeme na východ, Innocent Boulevard. Nyní točíme doprava, jedeme na jih. Popular Street. Nyní východně po El Rancho Boulevard. Jamestown Street. A sjíždíme, vypadá to na... Co to je? Jsme u doku. Benning. Vyjela ven a pokračujeme jižně po hlavním tahu. Nyní sjíždíme na most. Pokračujeme po Place, Place ulici, Westbound. Jo, už vás vidím. Doky. Jsme u doku. Odbočila doprava, doprava. Pokračujeme zpátky. Jsme u doku. Vidíme se do slepý uličky. ...50, nabourá! Zahoďte to! Zahoď to! Zahoď to! Zahoď se ka mně! Mám. Zahoď to! Zahoďte tu zbraň, madam! Skončíš jako ten hajzl! Tě obládím jak psa! Zahoďte tu zbraň, prosím! Skončíš špatně! Poslední výzva! Ok, použiju tej zbraň. Pisti mě. Ruce od sebe, zůstaň ležet. No, na kolena. Zajišťuji. F6 musíš. Přes F6 úpery. F6 nereaguje. Tak nejsi však. Až teď. Zajistím. Máte u sebe nějaké další zbraně, ostré předměty? Stačí mi moje ruce, ty kretén! Kým 16 pachatel zajištěn, momentálně se nacházíme u mola na absolutním jihu. Skurvenský.
Jméno sedí, všechno sedí, takže... Máme ji. Taky budeš sedět! Emily Charles, hrobě! Jste zatčena, máte právo nevypovídat, cokoliv řeknete, bude užitý. Máte právo na advokáta v případě, že si to nemusíte právo, tak vám byla všechna. Dobrá, jdeme do. Tak, kupředu. Ona je průchozí. Ty jsi průchozí, kokote. Jde nějak uchopit? Jde ti uchopit? Jo, dík. Můžete chodit? No nemůžu! Jak to nohy mám fungujou, jak promete, no? O, já ho zabiju. Já přísahám. Zapálím mu všechno. Všechno, co tomu sráčovi zbylo. A vás taky. Ubodám vás, až budete spát. Sráčové. Slyšíš, co říkám? Ubodám vaše rybičky. Všechny. Otrávím vám vaše kafe, ty pochcany donuty. Ale vím to všechno, co řekněte, můžeme tu sudu použít proti vám. I tohle to, protože... Tebe použiju proti tobě. Hodně štěstí. Bránice se to teda nemá, jo? Může být. A tady uvnitř. Jo, prohledal jsem ji. Ty vole, co tam tak smrty, vole. Bože! For God's sakes! Ty jsi mě znova kafnul? Jo. Že mě to napsalo, you feel your cuffs slowly losing and faded away. Ano, mě to odpoutalo. Aha. Asi jsi byl moc dlouho, nebo? Teď jsi zmizel. Jo, já vidím floatovací texturu, ona mě pak musíš pustit. Pane bože, já si to auto... Ježiš, já ho musím vyčistit, to auto, chápeš to? To je děs. To, já se divím, že takový... Že ten chlap prostě s ní vůbec byl? PASTAVĚ! Má to tady jedno příchozí, jo. PASTAVĚ! Hodně štěstí s ňou. Není zrovna moc. Tady máte doklady, když tak. Společnost. A ty, akční hrdino, obzvlášť ty, budeš to informačního centra pro práci a zaměstnání jako policajt. Pro co? Je to informační centrum, co tady jako práce, musím zaměstnat se jako policajt. Ježiš, co dělá.